Tahle vůně mi přinesla nejvíc komplimentů za celý život. Krásný den, vítejte na mém kanále. Na dnešní video jsem se šíleně těšila, protože vždycky jsem video top parfémy roku chtěla natočit, ale většinou bylo součástí videa top make-up nebo top skincare, ale letos jsem si řekla, že to udělám jinak, protože nevím, jestli jste si toho všimli, pokud mě sledujete delší dobu. Já naprosto miluju vůně. Strašně moc se o vůních učím i o těch jednotlivých složkách a je to můj veliký, ale veliký koníček. Takže letos nemůžu jinak a v tomhle videu se podíváme na top zhruba 10 vůní, který jsem nosila v letošním roce úplně nejvíc a taky tady mám pár vysloveně nových objevů letošního roku. Já jsem asi, jak slyšíte, docela dost nastydla a nějak se z toho nemůžu dostat, tak doufám, že to nebude moc slyšet v tomhle videu. A protože vy se vždycky ptáte, co nosím v tom videu, tak tohle je kašmírová mikina, kterou mám z Lily Silk a dám vám odkaz dolů do infoboxu. A v tom infoboxu samozřejmě najdete odkazy i na ty jednotlivý vůně. Rok 24 pro mě byl extrémně těžký, ale co se týká vůní, tak jsem měla fakt šťastnou ruku a objevila jsem nádherný vůně. No a taková moje topka roku 24 je vůně Erba Pura od italského perfume houseu Zorjov. Tohle je nejvyhypovanější vůně na TikToku, v médiích, všude. A já bych řekla, že právem, protože na to, že z kategorie níž vůní, tak je dost zkrátka výrazná, prominentní. To je vůně, která vždycky upoutá pozornost a vyvolá emoce. A jedno, jestli pozitivní nebo negativní, ale rozhodně není možné si ji nevšimnout. Z toho důvodu tahle vůně je opravdu pro dny, kdy chci jako být středem pozornosti, upoutat na sebe pozornost. Je to takový jako mood lifter, že to zvedá náladu. A obsahuje tahle vůně všechny složky, které já naprosto zbožňuji, což jsou citrusy, mandarinka, kalábrijský citron, limetka a hlavně na základu té vůně tak je bílý mošus, jantar a hlavně vanilka. A já, panebože, zbožňuji kombinaci citrusu a vanilky a v téhle kompozici je to úplně dokonale poskládání. Ta vůně má nukleární intenzitu, jakože opravdu to je brutál. Z jednoho střiku cítím na oblečení Erbu Puru ještě několik dnů. No a co je na ní úplně nejúžasnější, že tahle vůně mi přinesla nejvíc komplimentů za celý život. Úplně od cizích lidí, od obsluhy, v restauraci, v obchodech, kamarádky, kolem jdoucí, no prostě úplně všichni ze všech věkových skupin. Takže tohle je opravdu dynamit. A je to vůně, která je ale elegantní, není přeslazená a ani není přehnaně citrusová. Střední vrstva pyramidy má být ovoce. Já to ovoce úplně moc necítím a hlavně já nemám ani ráda jako ovoce v parfémech. Ale tohle je prostě nádhera. Já nevím, jestli jsem to někdy říkala, ale když cítím vůni, tak úplně si představuju, úplně se mi evokují určitý tvary. A tahle vůně je prostě taková, že vás pořád něčím překvapí. Že cítíte to ovoce, ale do toho bouchne vanilka. Jo. A je to prostě úžasná symfonie. Já když jsem byla v parfumérii Fragranza na takový vůňový ochutnávce, a pán, který mi to tam ukazoval, provázel mě, tak vlastně řekl hrozně hezkou věc, a sice, že každá vůně má svoji duši. A já se s tím naprosto jako ztotožňuju. Podle mě vůně jsou stejný umění jako třeba hudba, jako třeba vážná hudba. A fakt člověk to musí dozrát, aby to ocenil. Ale vůně mě dělají obrovskou radost v životě. A mám i schopnosti vůně si zapamatovat a když na někom něco cítím, tak si to pamatuju. A pamatuju si i různý vůně z dětství, které nosily moje příbuzní. A pane bože, ale tohle je fakt nádherný. Řekla bych ale, že spíš ta vůně líp vyzní v teplejším počasí. Když je hodně velká zima, tak preferuju jiný vůně.
Ale tohle je opravdu, troufám si říct, že to je nová signature vůně za rok 2024. Ten obal samozřejmě není úplně nejpraktičtější do kabelky, ale já se ho odlévám do atomizéru a je to úplně v pohodě. A jak jsem říkala, ta vůně vydrží neskutečně dlouho. Tohle je 50 a vydržela mi skoro celý rok a to jsem ji fakt používala velice často. A když už jsme u těch citrusů, který absolutně se hodí teď v té vánoční době, tak nemůžu nezmínit Diptyk Oido. Je úplně úchvatná, protože obsahuje snad všechny citrusy, které existují. Dokonce tam yuzu, mandarinka, limetka, lemon, citron a ještě tymián a dřevitý základ. Ale tohle je okamžitý zvedač nálady. To je prostě úchvatnost. Tahle vůně je perfektní například na vrstvení, třeba tady s tou herbaporou, protože vlastně mají určitý jako průnik množin některých těch složek, což jsou citrusy. Oido je podle mého unisex vůně úplně boží do kanceláře, do fitka. Když se člověk ráno zbudí a potřebuje takový ten mood booster, tak je úplně dokonalá. Je to vůně, která ale nicméně má takovou střední intenzitu, střední výdrž. Já bych řekla, že na mojí kůži vydrží tak 4 hodiny, pak to musím reaplikovat, ale já většinou, protože většina těch vůní, co používám, tak má v sobě nějakou citrusovou složku, tak to používám prostě každý den na oživení té hlavní vůně a je úplně boží. Boží, myslím si, že je to úplně ideální typ na dárek pro partnera s tím, že můžete na 1000000% tuhle vůni používat oba. Takže Oido od Diptyk miluju. Za rok 2024 mám ještě jeden brutální objev, úplně dokonalou vůni, o který jsem mluvila v posledních vlozích, a to je vůně Passesoa od BDK, což je francouzský perfume house. A tahle vůně je taky opět velmi vyhypovaná. Ale já jsem ji zkoušela, než jsem si ji koupila, a mnohokrát. A dokonce před tou mojí objednávkou, tak jsem měla i přímo teda originál vzorek, který jsem testovala. Tahle vůně nemá až takovou nukleární intenzitu, ale je pořád slušně intenzivní. A je úplně božská teď na podzim nebo na zimu. Je to vůně, která je plná paradoxů a vlastně má hodně komplexní složení, protože základ tvoří kašmeran, ambra a pačuli, který já absolutně zbožňuju, a prostřední tóny jsou jasmín, pomerančový květ, ale úvod je strašně překvapivý, protože tam je pepř, zázvor a mandarinka. A to je prostě dokonalá mega luxusní vůně, která působí takovým tím dojmem jako život je úžasný. Opět je to taková pozvedávací vůně, poznášející, ale elegantní a hodně stylová. To je prostě parfém na úspěšnou, optimistickou ženu, která je ale sexy, ale ne takovým tím prvoplánovým způsobem. Dokonalost. Proč vám neukážu celý flakon? Ten vám ukážu tady na obrázku. Protože mi tuhle vůně mají doručit zítra. Ale jak říkám, já jsem používala celý ten vzorek a mnohokrát jsem byla v obchodech si ji vyzkoušet na ruku a ta vůně bude 100% mojí novou signature vůní. V letošním roce jsem si splnila jednu mnoholetou položku z wishlistu. A to je vůně Angel's Share by Killian. Opět je to niche značka, poměrně nákladná. Já jsem si tuhle vůni zkoušela asi 10x, než jsem se rozhodla si ji objednat. A tahle vůně je úplně jiná od většiny vůní, který používám, protože je extrémně sladká. A já ji zvládám jenom, když je zima, nebo zvládám, prostě ji zbožňuji v chladném počasí. I v téhle vůně cítím hodně vanilku. Je v takové té prostřední části pyramidy. Je to taková ta prostřední složka. Ale je hodně karamelová, skořicová. Působí na mě jako karamelizovaný jablko, jaké na vánočních trzích bývá. Tak přesně takový dojem z toho mám. A samozřejmě inspirovaná a vytvořená
sadou likéru nebo nějakého alkoholu. No, a je teda velmi intenzivní. Tahle vůně byla uvedená na trh v roce 20. No a opravdu je v tom teda ta tonka, což je v podstatě vanilka a dubový dřevo, ale jinak taky pralinky, vanilka a karamelizovaná mandle. Tahle vůně podle mě je mega sexy, zase dostávala jsem na ní komplimenty, já si ji teda dost jako šetřím a i si ji schovávám na speciální příležitosti, aby se mi tak jako neokoukala. Tahle vůně je opravdu sladká, gurmánská, ale není sladká takovým tím mainstreamovým způsobem, jako většina takových těch Lady Milian a tak, tak to vůbec. Je opravdu luxusní. Já jsem jako extrémně picky, co se týká vůní. A tohle je prostě skvost, který chci mít na věky ve své sbírce. Pro velmi zvláštní příležitosti jsem v letošním roce nosila poměrně často Chanel Beige z řady Le Exclusive. A tohle je vůně, která pro mě není úplně typická, protože právě neobsahuje ty dřevitý složky a je spíš květinová. A je to vůně květinově medová. Obsahuje květy frangipány, frézie a ten med. A je taková hodně jako kulatá. Neobsahuje ani citrusy, ani dřeviny. Takže nenosím ji často, ale je to taková ta vůně fakt jako na speciální příležitosti, do divadla a podobně. Pochopitelně je to dražší záležitost, takže uchovávám ji teda v tom původním obalu, aby vydržela co nejdýl, samozřejmě ve tmě a tak. Poslední tři vůně jsou všechny od Chanelu, protože já už jsem o tom mluvila mockrát, že jsem Chanel girl. A ten Chanel je mi asi nejbližší z toho, co se prodává v parfumerii. A Chanel představuje značku, která mě provází fakt od mých 20, dejme tomu. Zbožňovala jsem Chanel Allure, taky ho mám ve své sbírce. Ale to, co teď mi voní jako nejvíc tady v tom roce, tak je Chanel 5 Premier, který představuje takovou zmodernizovanou variantu oproti původní pětce, do který ještě jako jsem nedorostla. Prostě přijde mi opravdu hodně old school. Ne, že bych ji občas nedávala, ale prostě tahle varianta je daleko, no prostě nádhernější, modernější. Chanel Premier taky obsahuje aldehydy v úvodu, ale je tam i neroli. A právě tu prostřední část tak tvoří růže, jasmín a konvalinka, kterou já tam úplně nenormálně cítím, jakože fakt hodně. A základ je santalové dřevo, vetiver a vanilka, takže se to hodně blíží tomu, co teda já fakt jako zbožňuju. Je tam hodně těch složek, který mám ráda. A tahle varianta Premier má i slušnou jako výdrž i projekci. Není třeba tak intenzivní, jako i když je to Eau de Parfum, tak není tak intenzivní, dejme tomu, jako jiný vůně od Chanelu. Ale je prostě nádherná, taková jako pudrová. Ona se rozleží opravdu tak jako luxusně a trošinku i květinově. No je úplně dokonalá, dokonalá pudrová vůně. A naprosto jí miluju, tady tu variantu Premier. Je to vůně, kterou můžete nosit skoro na všechny příležitosti. Myslím si, že na večer úplně jako bych ji neviděla, že zase to bych volila něco intenzivnějšího, ale úplně ji zbožňuju. No a absolutně nemůže existovat, nemůže se stát, že by se objevilo video top parfémy a nebyl by tam Coco Mademoiselle Chanel. Protože tahle vůně, to je moje signature vůně opravdu přes 20 let. Používám teda různě její obdoby a teď v těch posledních letech mi voní nejvíce varianta Intense. A jednou větou Coco Mademoiselle Intense je Aja v lahvičce. Jako bez přihání. Ta vůně, to jsem prostě já. A i spousta lidí to jako říká. Trošku teda musím říct, mě jako hrozně těší, když vás inspiruju s těma vůněma. Ale netěší mě, když se inspirujou jako moje nejbližší nějaký ženy v rodině, pak vlastně se to pořídili. A já jsem to úplně kvůli tomu jako nechli přestala nosit, protože mi to prostě strašně úplně jako ta vůně takovou mojí součástí, že jsem měla pocit, kdyby mi
něco vzali, jo. Já vím, že to je bizár, ale ta vrchní nota tady toho Mademoiselle, tak má sicilský pomeranč, bergamot a citron. A prostředek je právě růže a jasmín. Já mám ráda hodně jasmín ve vůních. No a základ pochopitelně pačuli, tonka, vanilka a ještě bílý mošus. Tyhle složky jsou absolutně top. Ta vůně má neskutečnou výdrž, úplně fenomenální. Dala bych ji na druhé místo, hned za erbu. A opravdu vydrží několik dnů na oblečení a má skvělou projekci. Mám feedback, že když někde projdu, že to tam v tom vzduchu je hodně cítit. Já prostě miluju, když žena voní, nebo i když muži voní. A není to jenom o tom, co se člověk na sebe aplikuje za vůni, ale je to o celkovým vrstvení vůní, aby vlasy vonily, oblečení, aby vonělo, aby člověk měl svěží dech a tak dále a tak dále. Takže vonět není jako jenom otázka toho, co se na sobě člověk nalije v uvozovkách, ale jak vlastně ty vůně se vrství a jak spolu tak jako kamarádí ty jednotlivý vrsty. No a tahle vůně pochopitelně, já nevím už kolik lahviček jsem spotřebovala, ale fakt hodně. No a teď trošičku jakoby na to její místo Coco Mademoiselle se dostává teda BDK Passesoa, ale tohle je prostě moje forever nejlepší kamarádka. No a poslední vůně, kterou uzavřu top parfémy roku 24, tak je Chanel Chance Eau de Toilette. Já miluju i jiný varianty Chanel Chance, ať už ta Tender, Fresh, Eau de Parfum, ale tu variantu Eau de Toilette mám nejraději pro tu její svěží eleganci. Miluju vůně, které evokují čistotu, svěžest, eleganci, takovou uspořádanost, ale zároveň ta vůně musí být vždycky něčím jako zajímavá. A tato kompozice je úplně prostě dokonalá. Za prvé v topu je pačuli, který zbožňuju. A pak ještě pepř. Já zbožňuju růžový pepř ve vůních. Úplně ho miluju. Na tohle byla nejlepší Modern Muse od Estée Lauder, která se přestala vyrábět. Ale je tam zároveň i ananas, hyacint a iris, což je prostě dokonalá kombinace, taková jako trochu protichudná, ale právě to vytváří tu zajímavost vůně. No a prostřední složka je jasmín a růže, což je dost typický u Chanelu, že ten prostředek tvoří jasmín a růže, ještě třeba něco. No a základ je pačuli, mošus, vetiver a vanilka. Takže asi chápete tu moji parfémovou DNA. Takže asi vidíte, že prostě vůně miluju. A vždycky jsem vůně milovala, už když jsem byla dítě. A nikdy se to nezmění. Prostě vůně jsou umění, vůně jsou mé láska, je to můj koníček. Nejradši bych natáčela videa jenom o vůních, ale zase vím, že málo koho to zajímá a že třeba většina lidí dokáže ty vůně tak nějak jako rozpoznat, třeba že sladká nebo květinová, tím to končí. Ale zase věřím, že jsou tady lidi, kteří tomu hoví stejně jako já. A pro vás jsem vytvořila tohleto video Top parfémy roku 2024. Strašně mě potěší, když dáte na video like, odběr, pokud jste tady nový. A hlavně mi prosím, prosím, napište do komentáře, jaká byla vaše top vůně roku 2024, nebo pokud jich bylo víc, tak klidně víc. A já se nemůžu dočkat, až se to přečtu. Mějte se krásně a brzo se uvidíme u dalšího videjka. Ahoj!